Školní budova stojí uprostřed Kostic už od roku 1910. Původně základní škola byla v poválečných letech postupně přestavována na školu mateřskou. Máme v každé třídě 27 dětí, jsme dvoutřídní mateřská škola a kapacita školní jídelny je 100 míst. Školka nabízí svým malým svěřencům řadu zajímavých aktivit. Například seznámení se zobcovou flétnou, angličtinu pro nejmenší, v zimě bruslení, v létě plavání. Ve školce mají také vlastní keramickou pec, předškoláci trénují grafomotoriku a denně se věnují logopedické prevenci. Ráda maluju. Dělám si tady ty lodě, poklady a hraju si tady s klukama na piráty. Mě baví malování a hraní a vyrábění. Já se haju za taktoistu. Kreslím auta, to nějaké, když nějaké uvidím, tak si to přeju na Ježíška. V čem jsou ale v Kostické školce hodně úspěšní? Ve výtvarných aktivitách. Využíváme nejširší škálu výtvarných technik od těch nejjednodušších, třeba rozfoukávaná skvrna nebo zapouštění barev do vlhkého podkladu až po ty složitější. Za poslední 3 léta tak to byly třeba soutěže Můj kamarád večerníček, Dva světy, Chléb neroste v obchodě. Taková největší cena, která nás těší, je první místo v celostátní soutěži Strašidla Zemlejna. To bylo v rámci, myslím, že 23. ročníku festivalu Jičín město pohádky. Do celostátní soutěže známého pohádkového festivalu bylo přihlášeno celkem 4674 výtvarných prací. V Kostické školce jsou tak na první místo patřičně hrdí. A jak sami říkají, pokud hry a tvoření baví paní učitelky, baví i samotné děti.